GTA Vice City Stories, už pátá část, a tady jsme udělali pár změn, protože v minulé epizodě bylo docela poměrně, no ne ticho, ale musel jsem tam cenzurovat část kvůli copyrightům, tak jsem prověřil všechny písničky pomocí YouTube detektoru a to tam zrovna mohlo být. Hýra je. Já tam teďka nevím, co tam teďka hraje, no to je jedno, tady můžeme. On mi totiž tady hlásí tu, ne, tuhle budovu, a tohle je vtipný, ona je zničená. Je takhle vidět na mapě zničení, ale nějak se to zaseklo. Nejde opravit, tak nevím, co s tím je. Ale přestali útočit ty gengy. Tak a co nám tam... Jo, tam je Lance, tak já jdu k tomu Lancovi. Po cestě teda řeknu, co jsem udělal, no prostě jednoduše jsem nahrál všechny rádia. A... prověřil jsem si prostě, co mi hodí copyright a co nehodí copyright. Takže v podstatě si musím hlídat, aby nezahráli určitý písničky a to je všechno. Což je úplně super. Můžeme tam hrát teda všechny rádiostanice a budu se vyhýbat akorát naopak VCFL a Fresh FM. Vlastně jsou to taky hovna, takže ideální je, že vlastně může hrát V-Rock i Wave, kde je naprostý minimum červených písniček, takže když si to pohlídám, tak už žádné mezery nebudou. Pokud teda nějaká bluzna je přijde na to, že by to chtěla na YouTube zakázat, že jo. Každopádně ten soundtrack je tady fakt hodně povedený, bylo by škoda to úplně nahrazovat něčím jiným. Je to součástí hry, že jo, že prostě jsou nějaký takovýhle výmysly. Co my jako hráči s tím uděláme, že jo? Nic. Tak, Lenci, co pro nás máš? Pink! No blue! No white, I'll take all three! Hey, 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 I'll call you back! What's your problem, man? Huh? My problem? My problem is you're gonna have us both killed because you're a moron. I told you not to get us in so deep. Shut up and grow some balls. What, tough guy? What did you say to me? When will you grow a fucking brain? Hello, boys. Mom! Victor, put your brother down. What are you doing here, Mom? I'm cleaning up my act. I'm off the drugs for good. Here we go again. Can I get a drink, Lance, honey? Who's that? That's Javier. He's been very sweet to me. Oh, give me a break. I'm tired of your bullshit, Mom. You come here to ruin things for us again. How can you say that? I raised you! Aunt Enid raised us, not you. I'm clean. Give me a chance, Victor. Please? Nah, you can stay with Lance, Mom. What? But I don't want any trouble. I got enough horse shit dealing with him. Vic... we gotta go meet that friend of yours at the airport. What? I'll explain on the way. Mm. Oh, right. You too. Stay out of trouble. Lick me, señora. What friend at the airport? This guy is a dealer who's getting out of the business. He's getting us a file about this big shipment coming in. How much is this gonna cost? You gotta speculate to accumulate. We're yuppies now, bro. Vincovi jsou očividně povedená rodinka. Hele, V-Rock, ten tam taky může být. Upodivu. Pokud tam nebude hrát Dio, Holy Diver. Ten je totiž zabanovaný. Ale tohle Dio není. Já jsem čekal, že ty rockový písničky budou brutálně zablokované, ale mě jsou blokovaný v Rusku, ku podivu. Takže V-Rock je taky celkem OK. Get
Lens nás někam vytáhnul za nějakým kupcem, ale podle mě to je spíš nějaká zašívárna, že tam nechtěl být s tou matkou, ne? Uvidíme, uvidíme. Když na letiště zrovna předává drogy, to není úplně dobrý místo, ne? Nebo je to informátor? Já jsem úplně nedával pozor. You're too late, man. I told you, first come, first serve. Man, that was our file! Who did you sell it to? Some dude over at Terminal C. He got a private jet and a private army. I don't think you want to mess with him. We'll see about that! Jo, tady mi to vzalo všechny ty zbraně, no. Mimochodem, já jsem udělal ještě jeden tuninka, tady ta předvedu, než někam pojedeme. Jak jsem si stěžoval, asi v druhé epizodě, že ten render vypadá trošku jinak v tom hardwareovém vulkánu. Tak teď, když to přepnu na ten softwarovej, což odpovídá renderu PlayStationu, tak můžete vidět, že ty barvy úplně přesně sedí, jo. A takže jediný rozdíl je ten, že teďka mi ten hardwareovej pěkně filtruje texturu a všechno, když to ten původní softwarovej, ten vypadá hnusně, protože PlayStation opravdu textury nefiltroval. Ta grafická karta měla tak, já to přepnu ten hardware. Ta grafika v PlayStationu měla obrovský fill rate a málo paměti, takže bylo prostě vhodnější spíš jako nefiltrovat textury. To je můj osobní tip, teda samozřejmě, to není to ověřená informace, ale logicky to z toho vyplývá, ne? Když máte málo paměti, tak tam nebudete ukládat nitmapy a radši využijete fill rate k tomu, aby se prostě využil, no. Kurva. Počkej, to jsem asi trošku postavil. Lenci, jestli chcípneš ty debile. Kurva, já to nemám vložený, že jo? No, to jsem si... Dobrý, tak... Tak jdeme znovu. No, dobrý začátek teda. Nevadí. Technický sračky už máme za sebou, ale teď já to vezmu pronto. Ale je potřeba si s tím emulátorem trošku vyhrát, no, protože v tom defaultním nastavení ono tam je napsáno všechno jako recommended, ale to vůbec neznamená, že jako všechny hry na tom budou vypadat nejlíp, jo. To GTAčko potřebuje, aby se přenastalo třeba ten blending. Takže asi tak, no. Nehleděl to, že vlastně když se to GTAčko pustilo úplně tak, jako nic se prostě v tom emulátoru nepřenastavilo, tak to rozdvojovalo i hrany, takže tady bylo potřeba udělat toho víc. Ale že je problém ještě i s tím, jakoby tím špatným mapováním, prolínáním textur, to mi nenapadlo, ale teď už je to fixnutý všechno pěkně, takže vypadá to, jak by to mělo, plus je to HD rozlišení. Ty rozdíly už jsou úplně minimální. Je tam možná rozdíl v gamě, ale to tak všechno, to už jsme viděli. Skip. This dude's plane could be leaving anytime. So let's pop big time. A podle mě se tam něco muselo pojebat, protože jak jsem si to uložil a teďka, když jsem to načetl tu hru, tak prostě vůbec neútočí ty gengy.
A to, že nejde opravit i ta budova, to spíš znamená, že se nějaký skript celý zaseknul. Což je super, takže mi to bude dávat prostě prachy jen tak za nic a nemusím se starat o to... o ty budovy. Mimochodem to jsem obsadil vlastně všechny. Tadyhle na tom ostrově, co šli. 16.00 je výplata a chodí asi nějakých 25 tisíc. Za nic, takže mi to vydělá víc než ty mise přiblblí. Můžu chodit do ammunitionu, jak chci. Já nevím, co bych si v tom ammunitionu koupil. Jsem zvědavý, když se vlastně podíváme na další ostrov. Tohle už je vlastně pátá epizoda, což i vlastně v tom GTA Liberty City Stories, ne, se otevřel ten druhý ostrov kolem pátý epizody, jestli se nepletu. Tak, tady si dám save po tom loadingu. Ať to zase neposeru. Jo, to už jsme viděli. Zpátky si pozbírat ty stříkačky. Tak, nastupuji a já to uložím Lenci. Čistě pro jistotu. Kurva, ty vole. To je nějaký klouzový. Ono pršelo tady, ale nečekám, že by to počítalo ještě teď tu fyziku. No, počkej. Sejmuje pěkně z dálky. Mám tu... Jo, mám kalacha. Jak ten blbec asi stoupne přede mě? To je prostě ten lenc, už mi fakt začíná srát. Vždycky musí překážet jenom. Musím blíž. No vydal. What the hell are they doing here? I'm guessing we're not the only ones your contact turned away today. I'll get the file. This weapon's okay. To bylo rychlý. Mějí ty přestřelky s tím auto-aimem jsou fakt docela rychlovka. Hey bro, this cat really knew how to travel. There's some stylish shit in here. Never mind that. Did you get the file? Sure, no problem. No problem? I could have used a little help out here, ass brain. Take it easy, bro. It's all good. Let's take the file and get the hell out of my sight. A je to kokot ten Lance, co se dá dělat? VCFL si strčte do prdele. Dáme tam wave, tím jsem se vyhýbal, on je vlastně úplně čistý. Zase blokat se jenom v Rusku. To je dobrý, tak víte, jak se říká, důvěřuj, ale prověřuj, tak teď jsem si... Teď jsem důvěřoval, ale lepší si to prověřit. Kurva, ta atmosféra je fakt moc pěkná. Tipe. Jako já vím, že to je skoro asi Unreal, takový, kde západy slunce nejsou, ale ty barvičky mají něco do sebe prostě. Jak už jsem říkal, to město prostě udělali ještě hezčí, než bylo v tom původním Vice City. Protože jak dokázali z té konzole vymáčknout víc, tak prostě to tak udělali.
Ty vole. Vládačka, že ale From Zero to Hero, dobrý ty jo. Takový, že se z Lance stane najednou nějaký borec. Lance, I'm through with this, man. What you mean, this dump? Yeah, me too. No, I'm through with this bullshit. I don't want to be a damn drug dealer. It's for assholes. Vic, don't go soft on me now. I got what we finally needed. I know how we can get our hands on one big shipment completely free. We can finally get Pete the healthcare he needs. Look, Lance, I am a long way from being a good guy, but drugs just mean trouble. I agree, man. 100% agree. That's why we're gonna get this one big payday for all the hard work and split. Jerry Martinez. It's his coke. Fuck it. You know what? Let's do it. All right, ladies and gentlemen. That is a real man. Let's pop. Takže Martinez pojebal nás. My pojebeme Martineze, to je dobrý. I have a dream. Your dream is my nightmare. Don't be like that, man. Look, I've even arranged some insurance. Come on, guys. Time to pop. What's the plan? Martinez is bringing in that big-ass shipment Forbes was rapping about. We're gonna rip it off. Ty vole. Ah, dobrý, tak načítám znovu, chápu. Potřebuju to auto. We're gonna make it big, Vic. Dneska se nějak daří, kurva. What's the plan? Martinez is bringing in that big ass shipment Forbes was rapping about. We're gonna rip it off. Dáme si Espantoso. To je taky taková pohodička. Že Martinezovo kokain budeme krást. To se mi moc nelíbí teda. Jako je to dobrá pomsta, podle mě to bude spíš nějaký zádrhel, jako nečekám, že to bude úplně jen tak, jako že si vezmeme jeho kokaina. Zvlášť, když to vymyslel Lance. To smrdí tohle, to fakt smrdí. No, já to radši uložím. Známe svoje lidi. You two just sit tight and make sure our exit is clear. This is about to get ugly. A cool attitude is really important. Tam si běžel ty, jo, tam je Vesta. Ne, ty vole. Dá se tady vylézt? Tak to... To vidíme rovno na čtení té pozice, ty vole. To by mezi tím Lance chcípnul, že bych se tam dostal. A tu vestu chci, kurva, jako. Zase no, kdybych to hrál na myši a klávesnici, tak se to nestane, tam mám citlivější to ovládání. Co pa tady se musí udělat? Jo, jo, tam je ten nákladňák, ty nesmím zničit, jestli to chápu dobře, ne? Nebo aspoň to tam psalo teda. Dobrý. Ten auto jim se mi začíná líbit teda. Jo, mačkám páčku, ono to psalo předměřuje. Hele, uložit. Radši. Přesně, truck má damage, paráda. Takže to bude zase opakování 10krát, ne? Caller,
No, takhle to tam zrovna být nemůže. To bylo Dio Holy Diver. To je zabanované, ten má na červený, takže by to video zase musel mít tichou pasáž. Proč co, potřebujete kreténí? Já si tady vezu bedny, to jsou bedny plný... co bych to mohlo být? Banány, ne? Třeba, když jdeme tady kolem kubánský čtvrti, že jo, tak... Banány a pomeranče vezem. Rozhodně v tom není nic bílýho. Tyhle, to jsou asi vosy, jakáže... Tyhle, jděte do prdele. Ty vole, nějak přitvrzovat, ne? Co zase tohle za vejmysl? Tyve, tady byl Udink, ale já mám málo toho damage, tyjo, to se mi nechce úplně jako safeovat s takhle málo damagem. Když nevím, co mě čeká, takže já to takhle safeovat radši nebudu, tyjo. Jasně, 4 hvězdy. Ale už neútočí ty kreténi na těch nákladňácích. Že by ty policajti rozstříleli. No ale ty policajti mi nedávají žádný damage. Tak to je dobrý. Počkej, já jsem to nějak zakřik, hele. Kurva, kam jdem? Kde se šlanci? Já tě mám sledovat, já nevím kam jedem, ty vole. Že by? Tak to bylo dobrý. We haven't sold this shit yet. We better. I just bought us both fancy apartments. We're mortgaged to the hilt. We're supposed to be getting out of this shit. We are. But I gotta do it in style. I got a reputation to uphold. Hello? Compound safe house? Čekej. Jo, já mám tady nějaký safe. Dobrý, tak to se tam skočím podívat. Na mapě stejně, tak koukám, žádný zadavatel není. Luisa, něco bych chtěla. Tyhle, nejsem to auto. Tady bude zase co obsazovat, tyhle balonky taky tady. Hele, tamhle zrovna jeden vidím na tom billboardu. Zprávy nějaký, tak ty tam nechám odběhnout. Dobrý zprávy jsou žádné zprávy, to má pravdu. Wave
Jo, tady nějak propadá FPSko. Dokonce to mají garáž, tyjo, parado. Wow. Pěkný, pěkný. Tady zdraví, super, to se hodí. Ještě patrový, bomba. Já mimochodem můžu převlít z toho. Tady mají nějaký ty... Čím se to mění? Aha. To je zase ovládání. Tak ukáž, do čeho můžu oblíct. Ty vole, nějaký pasák. Hele, CJ, ty vole, dobrý, uděláme si CJ. Come on, CJ. A tady je co? Little Wheely za 5000, no to samozřejmě tak jako zadarmo, tyjo. To je nějaký ten vírník, ne? Tak jak. To je nějaký teplouský rádio určitě. Jak se s tím, počkej, jo, to má, ty vole, super. Tak to bude dobrý na vyblbnutí. A možná i na hledání těch balonků. Počkej, to jsem si koupil jednorázově a už to tam mám furt, nebo se to tam bude muset po každý koupit, když si to chci vzít? To je otázka. No, každopádně podíváme se na další misi pro Lance. Co, zahlídnu nějaký balonek? No, v téhle rychlosti asi ne, co? Kdo ví, jakou mají vykreslovací vzdálenost taky? Jo, takhle se to otáčí mapáčkama. Hle, to není úplně dobrý ovládání. Já si to tamhle odložím. A zase uložit. Jistota, jistota. Hey Vic, like the new threads? Terrifying. I need to use the phone. Yeah. Thanks for the coke, Martinez. Now you know how it feels to get fucked. Oh, you fucked us both, Vic. That coke you ripped off belonged to the Mendez brothers. I was just the shepherd. Now, we're all on their shit list, and the only way off is in a fucking bag. I'm turning states. I'm gonna ruin you, your brother, Mendez, everyone. Happy holidays. Lance! You useless degenerate asshole! Hey, idiot, ty vole. Hey, já jsem to tušil, že to bude nějaký fail. Once we sell the coke, we can pay off the feds and handle anything the Volencovi vymýle, že vymýšlí jenom samý píčově. Listen, I got a buyer. Let's go see him. Ty vole, ten se obloha. Z-list movie over at the mall. They only let him shoot at night, so we better get over there pronto. Počkej, to jsem nějak úplně pochopil. Jedeme za kupcem do nákupního střediska. O, uvidíme. Už já jsem nějak vynechal ty titulky tam nějak. Jsem úplně dával pozor. Yeah.
Jo, tady nejsou žádné zkratky. Já jsem to chtěl říznout jako ve starém Vice City, ono to jde. Hele, jump. Že by vyšel. Ty vole. Krásný, unikátní jump. A ty vás zdrhej, Lenci, zdrhej. Teď mi nepojebeš. Dobrý. Tak tam pojedeme něčím jiným. No, máš tady nalezen hezký rádio, ale jestli tam bylo radši něco jiného. Stuntman's what I need. We've got to wrap this scene before the mall opens. Vic can handle your stunts. Meanwhile, you and I can talk snow business. Aha. Takže já budu dělat co? What the fuck? Střílet zombíky. Co to zase je za píčovinu? And action. Měří to. Já už to vidím, takhle. Auto aim forever, ty vole. To je ale hodně trpný. Takhle bych to na písičku nedal, hele. Já byste pochopili, já jenom prosím mečkám střílení. Pak jsou tam taky ty... Páčky vepředu. Počkej, takhle já jsem si přepnul tu zbraň totiž. Dobrý. Těma páčkama se přepíná target jenom. Ale radši to uložím. Ježiš, teď budu kosit katánu. No, ty vole, to je jak nějaký Dead Island. Nesmí se dostat do storu. Co to je za store? To je, jestli je to Apple Store, tak to chápu. To jsou zombící jako zákazníci. Jdou si pro nový iPhony. Tady máš a tady ještě jeden MacBook jako bonus. Tady jedny iWatche máš. A to je ta pičovina pěkná. Počkej, kam se hrneš? Žádný Apple nebudou. Jestli chceš telefon, tam naproti je prodejna se Samsungy a jinýma tajvanskýma sračkama. A jako to už by stačilo, sakra.
Tady CJ. Tady CJ už se docela nudí. Keeper, we got the deal. We're made for life. Let's go pick up the yayo. To bych nějaký rychlejší auto, ne? Tuto tu kraxnu. Jasně, ale teď se tady bude spavnovat všude, protože v paměti je akorát tato ta mesa, že jo. No hele, to, ale já jsem dělám prděle, mesa. Tamhle jede další mesa nečekaně. Mesa. Hele, tadyhle něco jiného jde. Vidíš, až si mě prděl. Tak nastupuji Lenci a jdeme. Complete the look store or send in some locations or we'll peck your eyes out. Hey there, you're on V-Rock with me. V-Rock jsou samý reklamy. Tam mi nehrozí copyright, protože vždycky tam bude jenom kecat ten blbej Lázlov a ten druhej. Ty vole, nevšímejte si mě, já jsem nic neprovedl. Kurva. Já mimochodem tohle rádio nemá DJ, tam se vždycky pozve Paradise FM a další písnička, takže žádné reklamy ani. Never mind, man. Just get the yayo. Yeah, it's in the spare room. Oh, shit! What? It's gone! What? And Mom's stuff is gone, too. Oh, Mom! Lance! Ain't that a bitch? I can't believe she took our coke! Yeah. So what do we do now, moron? Wait. Let me think. I know we can make it right. Mají ale hodnou maminku. Ukradne jim zásoby koksu. And between chopping us up and feeding us to their dogs, they'll be very understanding. Lance, if we get out of this, I'm gonna kill you. Asshole. Aye. Hovno, Infernus. Za neprodaný koks si koupil Infernus. Tam hrála zase ta zabanovaná sračka. 25 táců, hele, to mi chodí za ty budovy, jo. Mimochodem, vidíte to přesvícení? Když dám ten softwarový render, tak je to stejný. Takže takhle to opravdu fakt vypadalo. Caused by their work. Nějaký ty balonky.
Switch off before you switch on. Lens? Jo, už se otáčím, když píšeš pronto. Erko? Cerko? Tam je nahořá, tak nejdřív vezmu lence, ten je blízko. A se ani nedával bacha, co to Erko je zač. Blitzkrieg, ty krávo. Find a way to get out of this, man. Lance, what the fuck is wrong now? Nothing. Nothing at all. We're fine. Really? Because I tell you something, we don't look fine. Well, let me tell you something, we are. Well, we look like a moron who just realized we just screwed up his entire family. Well, speak for your damn self. It's just business, baby. I think I sorted out everything. I am cool, man. I am relaxed as hell. Yeah. What are you talking about? The Mendez brothers, they don't want us dead anymore. No? No. They might want to hurt us a bit, but kill us? No. Okay, so a pair of homicidal lunatics merely want to hurt me a bit, and I'm actually pleased about it. What have you gotten us into, you dumb shit? Bro, we cool. No problem. Oh, Lance. Yeah, it's the Don. What? You shitting me, right? Damn. What? There might be a little problem. Stop yelling at me! It's not my fault! Yes, it is! If you hadn't stolen the Mendez's coke, they wouldn't be attacking all of my businesses. I'm sick and tired of you blaming me for everything. Now I'm gonna save your empire. You do what you want. Jo, my už to máme dva infernusy. Oni utočí na ty moje biznesy, tak proč jsem je vůbec obsazoval, tyjo. To je dobrý. To je samý reklamy všude. Kurva, loading v ideální chvíli. Tak sráčová, co tady chcete? To je můj biznis. Počkej, tam mám asi lence u sobou, ne? Ne, počkej, ten jel vlastně, dobrý, on je tamhle. Já vidím jeho zdraví, automaticky jsem podezřívavý, že je v autě. I'll break you in two!
Helenci, nenabíhejte tam moc blízko zase do prčic. Jo, těch tam je nějak. Lenci, ty... Od... Hele, od cože chcípne? No samozřejmě chcípnu, to je kokot, ty vole. Cifnul jsem si to. Si ne, co? Super. Tak za tím loadingem dávám safe, protože zase NPCčko, ty vole. Z toho by mi jeblo, ty vole, jako tady... Tady u toho typu myslí vždycky prostě problém NPCčko. Hele, balónek. Hele, po této epizodě všechny najdu. To mi prostě nedá. Ne, samý skurvený reklamy všude. Sejfnou si po loadingu. Tak potom skokánku, hele. Ty vole, to byl nějaký insane bonus minimálně, ne? Dejte mi tu motorku. Fresh FM si strčte do prdele. Tam to smrdí banem. Ne, už to nechci cenzurovat prostě. A jedem. Jak se nebude motat, ne, ten kretén. Ty vole, to není normální. Proč mám se stavit o nějaký debilní NPCčko? Tyva, ten... Není mu normální tohle. Já budu vidět tu křižovatku. Ta vypadá ostře. Ten kalach mi dejte. Sejmul vůbec někoho ten lens, nebo tady jenom okáho oxiduje? No, super. We did it. We won. Yeah. Well, jak mi? Já. Bro. What do you mean? We might have won the day here, but we probably got our asses whipped elsewhere. I'm sorry, man. Tak, rychle nějaký zdraví. Kdyby na mě přijeli ty motorkáři zase nebo nějaký dementi. Od té hry fakt nevím, co čekat. Já tady je zdravý. Dobrý.
A tam nebude štít, ne? To mělo save house. Štít je vlastně to. Ne, to není ani v tom přístavu. Kurva, kde je štít? Nebo nejdu někde po cestě. Já si to furt pletu s tím starým Vice City, no. Už tam nic nehraje. Co tam máme? R nebo M? Tak já se ještě podívám to R-ko a pak... Tak asi udělám konec. A do příště si dám všechny ty balonky. Mě zajímá, jaký co za ně bude. Vylej policajti tady jízdě jak vůžerodní ochran. Když jsme u toho amunišnu, tak mně by se líbila nějaká ta lepší zbraň. Co tu máš? Pistol? Nechci, nechci. Jo, ono nic není skladem, aha. No, aspoň tu vestu. Tak to je amunišnu úplně vohovně. Hele, Deluxo. To je dobrý. To je stejně auto vohovně. Tak co to bude, radši si to uložím. Stanou se nehody. Ty vole, co to zase je? Genius, Renny. Genius, darling. It is the story of the age. Success and failure. Men, women. And me, I smash them together. Art and advertising, future and past, men and women. Frankie, who is this gorgeous man? I don't know. Who are you? I'm looking for someone called Rennie. Ta-da! Yeah, Spitz said you might want something. Something? Ah, cocaine! Darling, I want cocaine. Mommy wants some snort and she wants it now. You must be the cocaine man. Frankie, the cocaine man is here. Hey, you think you can say it any louder? I don't think they heard you in Cuba. Oh, you fucking square. It's only a bit of snow. It's 1984, darling. Everyone is on cocaine. Whatever you say, mister. Lady. Mr. nebo lady. I'm a little bit of everything. I'm universal. Really, what's jo, je to to. But you, Angel, you're unique. Can I film you undressing? No, Renny, we've got a problem. Tady nemůže být žádný normální zadavatel misí, kouko. I'm dreaming. Renny. Chateau, the Loire. But Renny. To typu, že bych jí nějakou pepebrnou misi. Renny. The stunt guy just quit. He said he didn't like you touching his ass. Hey, what? Oh, that was just fun. This is real.
passion. Darling, please, save me! Hey, get off! Then save me! Wait, what do you need? Just a driver. Okay, fine, just get off. Hey! Ty vole, musím se na to ještě furt koukat. So you don't need any product? I need jasně, ještě růžový vrtulník. Life, darling. Drive well and I'll find you more buyers than you can use, with more users than you could buy. Remember, Angel, this commercial needs action, action, action. Okay, action. Akci si dáme rok, to je jasný. Teď jde o to, co to bude za akci. Typu nějaký závod, ne? No jasně. Nějaký skokánky, že jo? Je, mě ta akce jenom klesá, koukám. Jak mám získat akci, ty vole? Čekej, on se jede jindy, jo? Kurva, ale... Co mám dělat s tu akcí? Ne, more action, abych měl víc akce, ale ty vole, jak? No takhle, já musím ničit ty auta s tou šipkou, dobrý. Tak to řeknu hned, ty vole. Doufám, že mi to auto teda nezačne hořet. To by nějaký nesničitelný Infernus, ne? Co nějaká muzika k tomu? Ty vole. No, akce máme hodně, takže je to dobrý. A času víceméně taky. Nevybouknu, jo. Už to vidím, ten zničitelný Infernus. Ten bych si rád schoval do garáže, ale to asi nebude možné, co? Tak kam to jedu? Naskriptovaný skok. Ne, to nebylo naskriptovaný, já jsem se přesně takhle trefil. Kurva. To byla blbá mise. Jo, Mendes je tam nahoře. No já to vidím tak, že se s váma rozloučím. Podívám se tady po městě, kde jsou nějaký balonky a tak. Podívám se na nějaký ty biznesy a zítra nebo pozítří. Když mu, já nevím, kdy to vychází, že jo, to, a to beru podle času, kdy to natáčím. Tak bych se pak podíval na ty další mise, nejdřív se tady proběhnu. Chci vidět, kde jsou nějaký vesty a tak. Tak se zatím mějte a uvidíme se u 6. epizody.